Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, ve kterém budeme cvičit mrtvý tahy. Pokusím se to nějak dokumentovat, od začátku do konce si ukážeme všechny série a to je všechno, no prostě pokusíme být silnější, lepší, mít větší záda, větší spodek těla a udělat to všechno správně tak, aby jsme se dokázali zlepšit. Než to teda budeme nějak dokumentovat, tak tady nějak dám na stativ IS. Na stativ přidělám tenhle ten foťák a zkusím to naštulovat na nějaký pořádný úhel, protože jste v některých videích psali, že byste to rádi viděli i z boku, takže uvidíme, jak mě to půjde a jak říkám, zkusíme si říct k tomu nějaký všechny moje tipy, co známe. Pokud byste chtěli udělat kompletní rozbor mrtvých tahů, například jak cvičit, jak necvičit, vyvarovat se chyby, anatomie, scientifický rozbor, nejlepší opakování, zapojení, rozbory svalové hmoty a podobně, tak tam pošlete like a napište to do komentářů, rád zase něco natočím. Mám tady sice už asi dvě videa, ale bylo to takový trošku starší a věřím, že to dokážu udělat líp, s lepšíma informacema a mnohem kvalitnějíc. Takže perte tam lajky, pokud chcete nějaký další a lepší a nejlepší možný video na YouTube o mrtvým tahu. Sumo i klasice. První rozcvička z boku, mám tam 80 kg, dáme si to pěkně, jednoduše, dal jsem si teďka jako rozehřátí, foam rolling, mám za sebou asi 10 minut, jsem zahřátej a tohle je teda moje první série, kde se malinko protáhnu, vzpomenu si, jak mám bejt a oživím si celý proces mrtvých tahů. Skoro. Protáhnout celou tuhle oblast. Zkusit si, jak máme stát blízko tyče, aby jsme si ji neodkopávali tímhletím stylem. To je velká chyba, často ji dělám, takže se to snažím přenaučit. Spevní tělo. A vystřelit nahoru. Hodit s tím pořádně vozem. Proces před druhou sérií bude podobný. Dám si od oka 60-70 sekund pauzy, protože není potřeba tak odpočívat po cestě nahoru. Přidám si tam na 121 kg. Budu dávat okolo 3 až 4 opakování, opět se zastavením, opět opakovat techniku, jako kdyby to byl můj naprostý maximum. Takže opřít se oholeně, proto zkouším tyhle ty věci. Rovný záda, zpevněné tělo a vystřelit nahoru. Pomalu kontrolovaně dolů. Opasek používat můžete. Opasek používat nemusíte, to je na vás. Já mám rád náš titanusácký, klidně od začátku. Pomůže vám to v lepším výkonu, pokud ho umíte s pevněním břicha využít. Neberu ho něco jako zdravotní riziko nebo prostě zdravotní pomůcku, spíše opravdu na to zpevnění středu těla. Pak taky poznáte, jestli jste stloustnuli. Já jsem asi stloustnul. Tak jo, rituál jako vždycky, všechno udělat, aby to bylo všechno stejný. A teď zpevnit záda, nohy, zadek a jdeme. S narůstající váhou budou pauzy malinko delší. Je to dneska o síle, to znamená, nepotřebujeme mít rozstřelený, potřebujeme mít trochu pauzu, doplnit víc ATP, adenozin trifosfát, sacharidy, glykogen, protože to je primární zdroj pro silové výkony, pro zničení rychlých svalových vláken, které mají největší potenciál pro svalový růst. Pokud chcete mít ideální zásoby glykogenu a ATP, tak kreatin, RiseAndShine, alešvamka.cz/produkty a správná strava, alešvamka.cz/online-trenér. Sacharidy, tuky, bílkoviny, spánek, promasírování, suplementace a pak to tam lítá. Přidáme teda další sérii, přidáme 40 kg. Jsme na 161. Opasek sedí, ruce naštelovaný, úchop vyměněný, přístup k čince zopakovaný jako vždycky. Zkusit si odkopnutí tyče a jdeme na to. Zazvat si
a už to roste. Celá tahle věc nemusí být pouze o tom, kolik zvednete, jestli vás to baví nebo nebaví, ale hlavně, když jste třeba mimo sezónu, mělo by to být malinko jiný, malinko těžší váhy, protože na to je malinko víc prostoru, nemáte tolik kardia a přeci jen každá změna trošičku člověku pomůže, cítíte se dobře a u mrtvých tahů mám velmi rád to, že dokážete zvedat trochu víc váhy, že to udělá ten bordel, že se můžete namazat jak prasata, můžete si zařvat, vylezou vám žíly, prostě cítíte se líp, cítíte se jak páni, cítíte se jak testosteronem napuštěný samci a to celkově opravdu psychicky může tělu pomoci, když to třeba tomu nevěříte nebo prostě to necítíte, tak tělo prostě opravdu může víc vyzařovat testosteron, což vám pomůže nabrat další kilogramy svalové hmoty. Když to člověka víc baví, víc maká, je to změna, je to vždycky lepší z dlouhodobého hlediska. Takže pokud jezdíte pořád 6 opakování, jeďte občas jedničky, pokud jezdíte pořád jedničky, jeďte si občas 6 opakování, jiný cvik, jinou pozici a tak dále, každopádně makejte, like a fucking superhuman, yeah! No a to mě přivádí k tomu, že máme před sebou čtvrtou sérii a budou 3 pracovní série, dáme si tam okolo 190 kg, 196 kg asi přibližně a tam dáme po jednom nebo po dvou opakování podle toho, jak se budu cítit. Příští týden zkusím o 5 kg víc, příští týden zkusím o 5 kg víc, příští týden zkusím o 5 kg víc a potom přijde deload a tak dál, nekonečná smyčka. Jdem se teda podívat, jak to může vypadat. Dám si to z boku, abyste viděli, že trošičku se záda asi pohnou, ale budu se snažit o minimální posunutí zad, abych pořád zůstal co nejrovnějc. Vím, že byste chtěli zvedat vždycky naprostý maximum, co zvládnete, jenže já vím, že bych zvednul 215-220 kg na jedničky, přesto jsem na 195 kg plus minus, protože chci radši dát víc kvalitnějších opakování, abych se úplně nezničil do mrtě, dokázal zregenerovat a dokázal se zlepšovat. Pokud se vždycky zničíte na prach, tak občas prostě to tělo opravdu nestihne, obzvlášť u mrtvých tahů, což je cvik na úplně celé tělo a prostě dostanete fakt nápor a občas se to nemusí povíst a proto nemusíte občas dělat gainy, nemusíte mít gainy a na to občas já vždycky zklamu, protože já furt přidávám, jdu na maximum a nejsem bohužel robot, jenom superhuman. Jdeme na to, 195 kg poprvé. U videí máte takovou výhodu, že se můžete jít zpětně podívat, jak váš cvik vypadal. Občas si myslíte, že je všechno perfektní, ale nemusí tomu tak být. Co jsem se teďka teda koukal, záda byly celkem rovný, ale měl jsem malinko zbytečně moc zakloněnou hlavu a to zkusím teda teďka zlepšit u dalších opakování. Víc zmáčknu bradu, víc srovnat do neutrální pozice hlavu, což by mělo být lepší, měli byste být stabilnější a hlavně menší riziko poranění. To vždycky svým klientům říkám. Pokud byste chtěli mimochodem takhle nějak zkontrolovat nějaký cviky, nějaký mrtvý tahy, bench pressy, cokoliv, vaše příspěvky @aleš.lamka.cz můžete mě tu poslat a na streamu, který dělám většinou v úterý v 16.30 nebo něco takového, to můžeme společně zrekapitulovat, říct vám nějaký tyhle finty, co vidím a nebo nevidím, co zlepšit. Takže do skeců, mám za sebou asi 2,5 minutky, jdeme se připravit na stejnou váhu, 195 po druhé. Zkusit zlepšit tu hlavu. Woo! Tak jo! Zlepší hlavu, Aleši! Dáme obrácený úchop, takže to možná bude vypadat divně, ale nevadí. Čas odpálit poslední sérii, opět uplynulo okolo 3 minut, je to docela jednoduché, já jsem spokojený, přece mám po deloadu, takže bych neměl první týden chcípnout, takže dobrý. Jdem si to ještě jedno zopakovat, hlava byla dobrá u předchozího opakování, docela se mně to líbilo. Soustřeďte se, aby tyč cestovala rovně nahoru a dolů, soustřeďte se, abyste se nepředkláněli, nezakláněli, ramena byly níž než zadek, teda vejš než zadek, no a pak prostě tahejte. Jedeme dál, mimochodem můžete si všímat negativního pomalého opakování, naschvál si to dělá malinko těžší. I like it. Jdem na to. Jako pán! Uf.
A to by bylo pro dnešek všechno, jak říkám, pokud se vám video líbilo, pokud byste chtěli pořádný pečlivý anatomický, scientifický a zkušenostní rozbor mrtvých tahů, aby jsme to vychytali. Nejlepší cvik, co může být pro celkový stavení těla, co já znám, tak tam pošlete like, napište to do komentářů, napište mě, kolik vyzvedáte na mrtvý tahy a napište mě, jestli vám to roste, jestli se daří, jestli se zlepšujete. Protože hlavní je jít dopředu, ať zvedáte 80, hlavní je brzo zvedat 100, ať zvedáte 180, hlavní je brzo zvedat 200 a tak dál. Držím vám palce, ať roste síla, ať se vám dobře cvičí, nezapomeňte se kouknout, aleslamka.cz moje produkty a fubo.cz, fitness.dk, dole odkazy, všechno tam uvidíte, článek k tomuhle videu. No a pokud jste potřeba poradit s jídelníčkem, tréninkovým plánem, společně makat, zlepšovat výsledky, aleslamka.cz. Lomeno online promočka trenér nebo tady ikonka nahoře nade mnou, klikněte tam, ozvěte se mě a budu se těšit na pořádný bomby. Kulatá ikonka, odběr, dejte takhle, přece si nemůžete nechat ujít takhle výborný video, jsem chtěl říct. Po pravé straně další dvě videa, kdybyste se nudili, no a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ještě jednou, ať to roste superhumani. Yes!